oblíbených disciplín na Emil Open je plavání a na Kravíhoře jsme nesměli chybět. Radost to samozřejmě máme. V současné době je to velmi náročné, protože nemáme dostatečně velký 25-metrový bazén v Brně, kam bychom mohli dostat takové množství závodníků s doprovodem. Proto jsme letos museli rozdělit na dvě skupiny, abychom nemuseli nikoho odmítat, takže v podstatě jsme udělali dva samostatné závody. Jeden probíhá dneska, kvalifikace i finále, a druhý probíhá v pátek. V tom je ta největší změna, kde dřív jsme plavali jeden den kvalifikace, druhý den finále, tak to by tady s tím počtem teď nebylo možné. Jak se startují nevidomí lidé, protože to asi se nedá úplně jako písknout? Tady pro tyto handicapy máme různé formy startování. Používá se buď to startovací světlo, které jsme používali dřív, teď už ho moc nepoužíváme. Dá se používat startovací praporek, který pořád používáme, anebo mají asistenta, který je plácne. Plavalo sobě s nima parádně, byly tři rozplavby, to by jsem měl asi jako rekord za tu celou dobu, co jsem tady na Emilovi, na těch ročnících, a je to tady super a jsem hrozně rád, že jsem se s nima zaplaval. A vy máte novou medaili, co nám k ní povíte? Tak nová medaile z mistrovství světa, které bylo na Madejře. Bylo tam kolem 500 účastníků a vlastně mistrovství světa bylo vlastně rok po paralympiádě a příští rok máme opět mistrovství světa a tu medaili jsem vyplaval zlatou na 50 metrů znaka. Tak myslím, že to je skvělá zpráva, že vlastně je o plavání velký zájem, ale z důvodu kapacity vlastně musel počet závodníků musel být omezený, ale věřím tomu, že pořadatelé se s tím do budoucna poradí a že budeme mít tady třeba i přes 200 plavců. Byl bych za to rád. A pokud se podíváme na tvé následovníky, tak vidíš tady nějaký? Tak rozhodně ano, jsou tady kolegové z paraplavání Praha, co se týče jako z Česka, a samozřejmě, když tady na to tak koukám, tak určitě do budoucna tady budou i budoucí vrcholoví sportovci, takže je to super, že tady na Emilovi sbírají zkušenosti a od těch nejmenších závodů po těch velkých, to tak prostě je.